Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude unboxing! Bude to tady to, akorát bez těch veverek, nebo co to je. A já to mám tady vzadu! A pozdrav! Leposo Andy máme tady i. Ahoj! Já jsem zapomněla úplně. Já se v tom odrážím. Některý ale víte, jak vypadá, takže dobrý, to nevadí. Jdeme to rozbalit. Připravila jsem si ty nůžky. Tak jo. Začneme asi start tím. To budeme asi potřebovat nůžky. Jo, to jsem potřebovala i já. Protože my jsme si koupili obě dvě králíčky, jakože tam v tom jsou králíčce, než dalo by se veverky. A já si koupila obejvák a ona pokojček. Takže koukněte do toho, i když tam není nic vidět, ale to nevadí. Krysl. To je úplně úžasný. Tady potřebuješ taky. Jo, tady je vlastně ta lepenka. Obávám se toho, že se Crystal asi nejvíc těší na postel a na skříň. Jo, přesně. Jo, dobře. To nerozbá. Wow, lidi. Tady je. Je tam i zrcátko. Je tam zrcadlo, takhle prostě zrcadlo. A i tady věša. Takovouhle skříň má moje babička. Potom tady máme postel. A tady máme... A tady máme... jo. Ok, tak to jsem moc nepovedl. Nebo mohla, takhle. Ještě jednou. Tohle mě nezajímá. Jo, máš tady i samolepky. Ne, jedno. Já máme polštářek. Tady. Takhle. Takhle. Asi já, no. Tak. Asi tak. No, počkej, ne. Já vím. Můžu? Něco vyzkoušet? Takže, že by to bylo tak. Moment. No, jo, tak jsem si to... Počkej, tak. A... Asi jo, takhle no. Takže to dám tady sem. A tady máme takovou úplně úžasnou poličku. Takže se teda vyndává. I prostě to je úplně úžasný, lidi. No tam, tady máme prostě se zrcadlem. Druhým. A tady máme prostě další šuplíky. A všechno dřevěny. A stoleček, toho jsem se ani nevšiml. Buď stoleček, nebo... A nebo židle k tomu. Spíš židle. No, asi jo. Já bys... Potom si to tady vysypem. První ti vypadla lampička. Takže, tady máme lampičku. Asi fotoaparát, nějaký... já tam vidím ten fotoaparát. A nebo to bude takhle k tomu. No, nebo spíš tohle k tomu. No, spíš jo. To jsem si ani nevšiml. Takže tak. Tady máš fotoaparát. Potom tady máme knížku. Dvě. Na který, no, knížky, na který si přilepíme prostě ty samolepky. Samolepky. Tady to bude asi takhle na záda. A prostě tak. A potom tady máme pítíčko, nebo? Asi nějaký pití. A foťák. To mám taky akorát, a nebo to jsou právě hodiny. Spíš hodiny, protože na nic jiného to. Jo, tady to. No, tak hodiny, no, vypadá to jako foťák. No, právě bez toho. Takže snad se vám dnešní video líbilo. Já se s vámi... To je jedno. Já se s vámi loučím a... To je úžasný.